Dobrý den, jmenuji se Václav Smička a v této přednášce bych vám rád vysvětlil, jak spolu souvisí čas, vyprávění a dějiny. Představím vám, co myslím tím, že žijeme v příbězích a že i čas má svou historii. V první části přednášky bych rád promluvil o obecném vztahu času, vyprávění a dějin. V druhé části přednášky pak představím historický vývoj tohoto vztahu od antického Řecka až do moderní doby. Chtěl bych začít jedním poněkud drastickým příkladem. V noci z 18. na 19. června 1945 došlo u Přerova k jednomu z nejhorších masakrů poválečné doby. Příslušníci československé armády s pomocí jednoho z místních zde zastřelili asi 265 civilistů, převážně maďarské a německé národnosti. Druhý den ráno se objevil v novinách Slovo národa, což byl takový národně socialistický plátek, článek, který stavěl do souvislosti bitvu na Bílé hoře a odsun Němců. Já z toho článku tady ocituji. Tímto skutkem nebyla odčiněna křivda posledních 6 let nacistické okupace, ale celých 300 let od bitvy na Bílé hoře. Dějiny jsou spravedlivé, ač někdy dny náplně této spravedlnosti dají na sebe dlouho čekat. Takový článek nebyl v této době nějak zvláštní. Vzniklo dokonce několik samostatných brožur, které dávaly do souvislosti odsun s bitvou na Bílé hoře. Jakoby samotné traumatické události druhé světové války nestačily proto pro zdůvodnění odsunu. Tento případ uvádím proto, abych ukázal, jakou sílu mohou mít historická vyprávění. Jak tato vyprávění dokážou spojit poměrně velmi, velmi nesouladné události, mezi nimiž se táhnou celá staletí. Jak tato vyprávění mohou legitimizovat násilí, které bychom jinak za normálních podmínek stěží mohli ospravedlnit. Podívejme se nyní na obecný vztah mezi časem, vyprávěním a dějinami, respektive dějepisectvím. A začněme hned časem. Do titulu této přednášky jsem dal otázku, má čas své dějiny? A možná jste si přitom říkali, co je to za nesmysl, čas přece nemůže mít dějiny, čas je něco konstantního, je to jako prostředí, které nás obklopuje. Teprve na základě toho, že vnímáme čas, můžeme měřit, jak co trvá. To by byl názor Immanuela Kanta. Můžete ale také říct, že čas je vlastně něco subjektivního. Každý z nás prožívá čas trochu jinak. Někdy se nám zdá, že něco letí rychle, něco naopak ubíhá velice pomalu. To by byl názor naopak Kantova žáka Herdra, který zdůrazňoval asi, aby svého učitele naštval, že každá věc má v sobě svůj vlastní míru času, každá věc má svůj vlastní čas. Ani jeden z těchto přístupů neuvažuje o čase historicky. Je však možný ještě třetí přístup, který sdílí dnešní sociální a kulturní vědy. Podle nich čas je především kulturní a sociální fenomén. Vezměme si tento příklad. Představte si společnost, která věří, že každým dnem může dojít ke konci světa. V takové společnosti se asi nebude dařit příliš investicím, nebude kvést pojišťovnictví, nikdo nebude moc ochotný vázat společenské vztahy trvalými smlouvami. Naopak společnost, která by věřila v trvalý pokrok a představovala si čas jako lineární vektor, který směřuje stále někam kupředu, taková společnost bude velice ochotná investovat, bude ochotná vázat své vztahy do smluv, plánovat dlouhodobě své hospodářství. Na tomto příkladu vidíte, jak čas může být silný sociální a kulturní fenomén. Právě tak ho popisuje jeden sociolog Niklas Luhmann, z něhož bych zde chtěl ocitovat. Čas není jen tematický, ale též mnohem hlouběji také operativně vestavěn do aktu sebepopisování se společnosti a jejího světa. Není pak vlastně již možné trvat na tom, že identity a tím jsou objekty či subjekty předcházejí čas. Mnohem spíše jsou uprostřed času vždy přítomně konstruovány a reprodukovány, aby vytvářely na určitý čas časové vztahy, které zprostředkovávají mezi extrémně odlišnými časovými horizonty minulosti a budoucnosti. Čas je tedy organizační prostředek společnosti.
Je to sociální a kulturní fenomén, který se může stejně jako společnosti v průběhu dějin vyvíjet. Jak ale spolu souvisí čas a vyprávění? Vyprávění dává svůj zápletkou do souvislosti rozmanité a rozptýlené události. Vyprávění je tak vlastní, jak řekl již Aristoteles, soulad nesouladného. Nesouladné události se snaží ukázat jako nutné a pravděpodobné. Vyprávění je tak jakýmsi tmelem mezi událostmi, tmelem, který dává událostem smysl. Podle francouzského filozofa Paula Ricoeura vyprávění dává času smysl ve třech rovinách. Takže ke světu přistupujeme vždy již s nějakým předvěděním, s nějakou zkušeností. Slyšeli jsme příběhy o něm, nějaké příběhy jsme o něm četli, vnímáme ji skrze tyto příběhy. Sami však ve světě jednáme. Dáváme mu smysl našim jednáním, které obvykle považujeme za koherentní a smysluplné. O světě sami taky někdy vyprávíme ostatním. Vytváříme v něm vztahy, dá se říct, že sami konfigurujeme svoje zápletky. Konečně tímto jednáním pak opět upravujeme naši představu o světě. Zápletky, které prožíváme, opět převádíme do naší zkušenosti. Všechny tyto tři úrovně sedí prakticky zároveň. Je to jeden proces, je to jenom úhel pohledu, z jakého se na něj díváme. Dějepisectví se pak bez vyprávění neobejde. Vyprávění je způsob, jak vysvětlovat lidské jednání. Dějepisectví nikdy nedosáhlo ani nemohlo zasáhnout exaktnosti vysvětlení, jaké používají přírodní vědy. Prameny sice dokládají jednotlivá fakta v historii, způsob, jakým ale tato fakta drží dohromady, proč aktéři jednají tak a ne jinak, kde určitá událost začíná a kde končí, to je otázka přesvědčivosti příběhu, jaký historik předkládá společnosti. Uvěřitelný příběh proto nemusí být pouze prameně podložený, ale musí splňovat také očekávání o tom, jak lidé jednají, jak začínají a končí události a příběhy. Dějepisec je sice vázaný oproti spisovateli na ověřitelná fakta, sdílí s ním ale snahu tato fakta zasadit do uvěřitelných zápletek. Oba dva tak pracují s příběhy. Když mluvím o příbězích, neznamená to, že to je tedy vymyšlené, mohou být i ověřené, historicky ověřené, pravdivé příběhy. A myslím tím tedy především strukturu té informace. Příběhy můžeme, ačkoliv jsou pravdivé, rozlišovat do různých typů. Například Hayden White vymezil čtyři nejčastější typy zápletky historického vyprávění. On mluvil o romanci, komedii, tragédii a satyře. Romanci vystihl, zde cituji, jako drama sebeidentifikace symbolizované hrdinovou transcendencí světa zkušenosti, jeho vítězstvím nad ním a konečným osvobozením z tohoto světa. Tedy dramatizovaný příběh triumfu dobra nad zlem, ctnosti nad neřestí, světla nad temnotou. Mám-li dát nějaký příklad pro tento typ romantického vyprávění, můžeme říct, že můžeme si vzít třeba obrození, národní obrození, jak se o něm vyprávělo především v 19. století, tedy jako boj velice jasného hrdiny českého národa se všemi jeho nepřáteli, především Němci, který končí šťastným vyústěním a nalezením svého místa na světě. Naopak satiru tvoří, a zde opět cituji Whitea, drama rozvratu, drama ovládané představou, že člověk je nakonec spíše vězněm světa než jeho vládcem. Kdybych měl dát zase nějaký příklad, připomíná mi to trošku obraz dějin, jaký podávají parlamentní listy. Svět je chaos, někdo někde tahá za nitky, nikdo nevíme kde a ničemu nemůžeme věřit. Je to tedy drama rozvratu, jak říká White. Oproti oběma předešlým modům pak komedie, a zde opět cituji Whitea, nabízí naději na dočasný triumf člověka nad světem díky vyhlídce na příležitostné usmíření společenských a přírodních věd. Konec citátu. Komedie tedy jde v komedii podle Whitea, jak on ji definuje, to samozřejmě není ta běžná komedie, jak o ní normálně mluvíme,
Dochází na konci k nějakému sjednocení předtím proti sobě stojících sil, k jakému si uzdravení společnosti. Příkladem by mohly být stalinistické filmové týdeníky, kde na konci všichni jásají, pojídají koláče a tancují a všichni se zdánlivě přátelí. A vše protikladné, vše nesouladné je vlastně někde odstraněno mimo záběr. Konečně v tragédii se podle Whitea, opět cituji, lidé odevzdávají podmínkám, v níž musí ve světě žít. Tyto podmínky jsou vyhlašovány za neproměnlivé a věčné. Konec citátu. Člověk tyto podmínky, opět citát, nemůže změnit, ale musí pracovat v jejich područí. Takové dějiny se řídí tedy pevnými zákony. Na nich ti, co je ignorují, mohou velice snadno ztroskotat. To jsou právě ti tragičtí hrdinové, kteří ignorovali zákony v dějinách a museli na nich podle logiky těchto příběhů zajít. Příkladem, abych zase uvedl nějaký příklad, mohou být marxistické dějiny, kde se věří v nějaké ekonomické zákony, na nichž mohou snadno hrdinové, kteří podléhají falešné ideologii a neví, k jaké třídě patří, velice snadno zajít. Volbou konkrétní zápletky či více vzájemně integrujících zápletek, to je důležité, protože někdy historici, obzvláště dobří historici, kombinují více těchto zápletek, aby vyprávěli komplexnější příběhy. A tak volbou těchto konkrétních zápletek historik předkládá čtenáři události jako události smysluplné, implikující specifický aspekt lidského jednání a jeho jedinečnou narrativní dějnost. Podívejme se nyní, jak se tento vztah času, vyprávění a dějepisectví vyvíjel. A začněme hned nám prvním známým historikem Herodotem z Halikarnásu. U Herodota je čas dán jen jako interakce lidských činů. Tomu odpovídá i jeho způsob vyprávění. Herodotos vypráví proto, a zde cituji, aby se zachovala sláva velikých a podivuhodných činů. Konec citátu. Nejde mu tedy o veliké dějinné procesy. Jediné, co v čase může přetrvat, je sláva činů velkých hrdinů. Čas podle něj tedy nikam nesměřuje. Pohybuje se v pravidelném rytmu generací. Revoluci v představách o dějinách znamenala monoteistická náboženství, židovství a křesťanství. Židovské pojetí času linearizovalo dějiny, protože vznikla víra, že svět směřuje od stvoření ke svému konci. Křesťanství tomu pak přispělo tím, že spásu individualizovalo. Každý z nás se svými skutky se podílí na dějinách spásy, na tom velkém příběhu od stvoření k apokalypse. Proto taky ale podle křesťanských historiků, jako byl svatý Augustín, nemají pohané dějiny. Dějiny mají pouze smysl pro ty, kteří v tomto světě mohou pracovat na své spáse. Vše ostatní bylo pro křesťanské historiky raného a vrcholného středověku pouze kulisou tohoto dramatu. Psaní dějin je tedy svým způsobem morálním soudem nad činy lidí. Tomu také odpovídá forma středověkého a raně novověkého dějepisectví, totiž analytický a kronikářský způsob psaní. Vyprávění zde má charakter drobných anekdot. Vypráví se o konkrétních osudech postav, především panovníků, a kompozice těchto drobných příběhů vychází spíše z obecných morálních soudů než z představy o určitém plánu dějin. Takovým vypravěčem byl například ještě Václav Hájek z Libočan. Necháme-li apokalypsu stranou, čas se nějak zásadně nemění. Je vůbec celkem nejistý, protože na jeho pozadí prosvítá věčnost. A do této věčnosti se čas může kdykoliv propadnout. Proto ani do konce 18. století neměli lidé moc vytříbenou schopnost posuzovat historicitu kultury. Člověk a jeho kultura v různých epochách se v jejich představách nějak zásadně neměnili. Ukažme si to teď na několika knižních ilustracích historických románů a historických prací z konce 18. století. Co myslíte, že vidíte na tomto obrázku? V pozadí rozeznáváme klasicistní zámeckou architekturu, v popředí prchající dívku, na zádech cizího muže. Věřte nebo ne, grafika otěštěná v jedné populárně historické publikaci počátku 18. století zobrazuje útěk dcery Karla Velikého Emy, tedy děj situovaný na přelom 8. a 9. století.
Zvláštní směsici různých epoch ukazuje i tento Mnědirid v úvodním dílu dlouho nejpřesnějších dějin českých zemí, chronologických dějin Františka Pubičky z roku 1770. Barokní kavalír pozující na tomto obrázku není nikdo jiný než praotec Čech. Do třetice se potěšme ještě pohledem na úvodní obrázek první české historické prozy českých amazonek Prokopa Šedivého. Na titulní grafice od Kašpara Pluta je vojevůdkyně Vlasta, oblečená v prostém selském šatu konce 18. století. A vojáci, kteří obklopují, mají na sobě uniformu, jež nápadně připomíná uniformu rakouské infanterie z dob koaličních válek. Minulost je tu přímo představena jako přítomnost, protože čtenáři ani grafik Plukt mezi nimi neviděli žádný zásadní rozdíl. To se však právě v 90. letech 18. století začalo rychle měnit. Grafikové si zřejmě uvědomovali neudržitelnost tohoto ahistorického pohledu na minulost a od poloviny desetiletí začali zobrazovat středověké postavy jako rytíře v brnění a naučili se do pozadí stavět nikoli klasicistní, ale gotickou architekturu. A začali dbát i pro další epochy o větší historickou věrnost. Na těchto grafikách tak můžeme sledovat, jak se postupně probouzí povědomí o zásadní historické proměnlivosti světa. Představa, že se v dějinách nemění pouze jednotlivé postavy ve stále stejných kulisách a že se mění společnost jako taková se svými zákony, pravidly, vkusem, vírou a celkově kulturou. To také na jedné ze svých pozdějších grafik z konce 90. let zobrazil Jan Berka v románu Bloudící duch u Teplic. Zde se setkává středověký rytíř s moderním švihákem novinářem z Prahy. Obě postavy na grafice již nevzbuzují žádnou pochybnost, že se zde potkávají zásadně odlišné světy a kultury, které je jak grafik, tak i spisovatel a dokonce jejich čtenáři schopni rozlišovat. Podobný zlom můžeme sledovat v této době i na divadle. Zatímco do té doby se divadelní soubory vystačily zpravidla s několika málo poměrně univerzálními a soudobými kostýmy a ahistoričnost výpravy nebyla pro kritiky tématem, od 70. let 18. století se i v Praze kladl stále větší důraz na historickou přesnost kostýmu. Již v roce 1772 si pražský literární a divadelní kritik Christian Lippe v recenzi uvedení Richarda III. V divadle v Kocích stěžoval na historickou nepatřičnost kostýmu. Cituji, ale ten kostým, půlka obleku je podle staroněmecké módy, půlka podle módy nejnovější. Konec citátu. Ještě na konci 90. let 18. století byly stížnosti proti ahistoričnosti kostýmů a výrazů herců běžné. V roce 1797 recenzent jednoho brněnského časopisu připomínal, že výprava hry musí co nejpřesněji zobrazovat minulost, aby tak, opět cituji, umírající královnu Kartága neobklopovala švýcarská garda, aby Jindřich IV. Nevypadal, že je oblečený v řeckém oděvu, či snad jako mandarin, anebo Julius Caesar. Konec citátu. Proč k této proměně došlo? Vlivné vysvětlení nabídnul Reinhard Kozelek. Podle Kozeleka je pro novověk příznačný rozpor mezi tradicí a zkušeností a tím, co si lidé slibují od budoucnosti. Mezi dosavadní zkušeností a vyvstávajícím očekáváním se podle něj rozevřela propast. Lidé přestali očekávat, že budoucnost bude vypadat stejně, jako vypadala minulost, takže se prožívaný čas stal jen přechodným. Něco podobného tvrdila i Hannah Arendtová, podle níž je pro moderní pojetí dějin přiznačená principiální nedůvěra k tradici, stejně jako k jednoduché evidenci, jak se nám dává svět. Od přírodních převratů 17. a 18. století nedůvěřujeme tomu, co o světě víme, což ovšem v praxi často vypadá tak, že se z této nejistoty naopak horečně snažíme vytvářet tradice a vynalézáme je. Něco takového člověk neměl dříve zapotřebí, protože nepociťoval strach ze změny. Tato nejistota se asi nejvýrazněji projevila v době francouzské revoluce a napoleonských válek, které přinesly tolik změn v představách tehdejší společnosti,
že se zdálo, jako by dějiny zrychlovaly. Ocitujme zde z jednoho politického pamfletu té doby, který vyšel v Plzni. Pozoruhodné epochy vyprávějí dějiny dávno věku. Předvádějí nám podivuhodné proměny v hlavách a osudech států. Avšak jakkoliv krutý věk to byl, nebyl přece ještě nikdy bohatší na pozoruhodné a větší změny, nikdy nebyla revoluce lidského ducha všeobecnější, náhlejší a více ohromující, nikdy nebylo dobro celých národů tak mocně strženo a ohroženo strašlivějšími nebezpečenstvími, než v této epoše, jež spadá do našich dnů a která v sobě stěstnává události, které mohou jinak sotva vykázat celá staletí. Tento pocit převratné doby však lidstvo od té doby neopustil a tvoří základ toho, čemu říkáme moderna. Můžeme tedy říct s italskou socioložkou Elenou Esposito, že, cituji, znamení moderny spočívá ve stálem znehodnocování přítomnosti, která se chápe jako přechodový čas, etapa, která by měla vést k lepší budoucnosti. Konec citátu. Toto zčasovění, jak tomu říká Kozelek, má pak ještě jednu stránku, která se netýká tolik toho, co se na přelomu 18. a 19. století dělo, jako spíše toho, jak se o historických událostech komunikovalo. V této době se změnilo totiž nejenom vnímání dějin, ale i způsob, jak o nich píšeme. Zatímco do druhé poloviny 18. století zpracovávali historikové svá díla buďto striktně chronologicky, jako seznamy drobných událostí, nebo rovnou v tabulkách, či jako rozsáhlé lexikony, od konce tohoto století začaly jejich díla stále více připomínat čtivé historické romány. Ostatně právě historické romány v té době v Praze získaly mimořádnou oblibu a jejich psaním se tu živila řada dnes zapomenutých spisovatelů. Historikové soutěžili s romanopisci o přízeň publika a výsledkem bylo, že ještě nikdy předtím nebyly dějiny vyprávěny tak dramaticky a nebyly tak přítomné. Aby pak bylo možné dějiny prokomponovat tak, jako to dělali romanopisci a dramatici, bylo třeba nejen navršit množství údajů do tlustých svazků, ale dát jim i společnou ideu, ukázat v nich dlouhodobější procesy. Naopak to, co s těmito tendencemi nesouvislo, bylo najednou možné opomenout. Tomuto postupu se tehdy říkalo pragmatické dějepisectví. Pragmatické v tom, že v historických událostech hledá procesy a podává je skrze vyprávění. Vyprávění o dlouhodobých procesech, příčinách událostí a jejich důsledcích bylo proto tak úspěšné, že dodalo dějinám novou konzistenci. Jakkoliv dramatické se mohly zdát události převratných dějin, pokud je bylo možné vyprávět jako kontinuální procesy, stále byly jednotné a dalo se v nich orientovat. Velké příběhy, které nahradily drobné anekdoty, tak vyrovnávaly nejistotu, o níž hovořil Reinhard Kozelek. Aby však historikové mohli vyprávět takové velké příběhy, potřebovali pro ně odpovídající postavy, jednající subjekty, na níž by bylo možné navázat své zápletky. Jako takové postavy se nabízely jednak národy, o níž šlo vyprávět národní dějiny, jednak celé lidstvo, které se stalo hlavní postavou osvícenských kulturních dějin a filozofie dějin. V prvním případě lze dokonce mluvit o jakémsi paktu, který mezi sebou uzavřel moderní nacionalismus a moderní vyprávěcí dějepisectví. Historikové vstupovali do služby národně emancipačních snah a naopak národ se mohl stát jejich idealizovaným hrdinou, kterého opěvovali. Například v červenci 1819 si zapsal mladý hofmistr a začínající básník František Palacký do svého každodenníčku tuto větu. Jen ten národ je schopen žít v letopisích člověčenstva, který jako národ živ byl, ne jako agregát samosobných anebo otrockých živočichů člověčích. Vlastně tu říká, že národ má být takový, aby se o něm dali dobře psát dějiny a na oplátku dějepise tím, co může národ zachovat. Historické vyprávění má vytvářet jednotu tam, kde není zřejmá a naopak apeluje na společnost, aby tuto jednotu naplňovala. Toto uvažování o dějinách příznačné pro 19. století, ale vlastně i pro populární formy dějepisectví, jak se s nimi setkáváme dodnes, přináší bezesporu mnoho výhod, ale i záporů. Pojďme si je zrekapitulovat.
první řadě působí toto monumentální episectví terapeuticky a utěšuje v obdobích rychlých proměn. Současně též aktivizuje masy a pomáhá společnosti transformovat se, vytvářet nové formy společnosti. Nikdo se nemusí bát změny, pokud má pocit, že je součástí něčeho, co trvá již staletí. A navíc podle historiků již v dávné minulosti naplňoval ideály, které je třeba teprve uskutečnit v budoucnosti. Má to ale i zápory. Velké příběhy národních dějin mohou snadno legitimizovat násilí na etnických menšinách. Vytvářejí představu, že národy jsou něčím přirozeným, co zde bylo již na počátku dějin a co jediné má nárok na institucionální uspořádání. Právě takovým příkladem jsme ostatně začali i tuto přednášku. Příběh viny a odplaty táhnoucí se od Bílé hory až po odsun Němců po druhé světové válce. V němž proti sobě stály dva národy jako dvě jednoznačně identifikovatelné postavy. V marxistické variantě zase toto velké dějinné vyprávění legitimizuje násilí na odlišných třídách, aby tak urychlilo údajně zákonité ekonomické procesy. V poslední třetině 20. století se proto tato velká vyprávění stala terčem kritiky. Dějepisectví se snažilo zavrhnout velká vyprávění, aby se tak zbavilo námitky, že pouze slouží ideologickým bojům. Rozvíjely se zvláště sociální dějiny, které opět usilovaly o co nejméně vyprávěcí způsob výkladu, používaly zvláště tabulky a matematické modely. Vznikla také tzv. Mikrohistorie, která se soustředí záměrně na osudy neprivilegovaných vrstev a snaží se je vyprávět prostřednictvím jedinečných osudů. To ovšem nezměnilo nic na tom, že i nadále populární formy dějepisectví, s nimiž se setkáváme běžně v médiích, užívají starých velkých vyprávění. Právě v posledních letech sledujeme dokonce jakousi renesanci, návrat těchto velkých vyprávění. Do jisté míry je to pochopitelné, protože narrativní dějepisectví dokáže, jak jsem řekl, lépe vytvářet představu o jednotě dějin a vychází vstříc potřebám lidí po bezpečí a současné umožňuje změnu společnosti. Vzdát se vyprávění jako nástroje vysvětlení historických událostí znamená vzdát se i těchto možností. Můžeme však uvažovat i o etickém užití takových velkých vyprávění. Něčím takovým mohou být vyprávění, která současně přiznávají svoji manipulativní schopnost. Zatímco tradiční velká historická vyprávění se učila od historického románu 19. století, historická vyprávění současnosti by měla umět do sebe zakomponovat více do perspektiv, práci se střihem a sebereflexí, tedy prostředky, které známe zvláště z moderní literatury. Přitom bychom se neměli vzdát výhod, jaké nabízí vyprávění. To je výzva pro dnešní historiky, muzejní pracovníky, ale ostatně i pro studenty, kteří nechtějí být manipulováni.